Zdravím u kratoučký informace ohledně Uložto, že tam jste si už mohli všimnout, že když se kliknul na jakýkoliv odkaz, tak prostě byl jakoby soukromý, jakoby byl prostě zkrátka soukromý. Takže s Uložto už se stahovat zkrátka nedá. A je škoda, že prostě to zablokovali všechno, že zablokovali i tu možnost dávat odkaz jakoby, nebo zveřejnit mod pouze přes odkaz, protože to dostali určitý lidi, nikdo jiný, pokud teda ten druhý nebyl odsaz a někam to jinam neprd. No ale je škoda, že to tam takhle vytrtkali, že je to prostě komplet zablokovaný. Tak jsem přemýšlel na Fastshare a tady na tu schovnou, tak jsem teda se rozhodl na tu schovnou. Co se týká peněz, tak to prakticky vyjde na stejné peníze jak Fastshare, tak tady ta úschovna. Když se hodil tady ten premium, teda premium plus, když se hodila ta úschovna plus, tak se navýšila kapacita na 50 giga. Možnost toho trvalého uložení, jo, že když to je takhle, že tady je to do pryč, tak je to na 90 dní, pak se to smázne nebo na určitý počet stažení, teď nevím přesně, kolik tam ten počet stažení byl. A takhle to je neomezený počet stažení a je to tam trvale uložený, takže ten odkaz tam prostě pod tím videem bude tak dlouho, než ho já sám smažu. Jo, takže jediné, co je tady tak nějak trošku to, že není možnost si na ty úschovně udělat vlastní složku. No, jak to bylo na Uložto, že si člověk udělá farming prostě od různých her. Takže to tady bude docela nepřehledný, no, že člověk, když tady bude mít, já nevím, 100 módů nebo prostě 100 souborů, tak buď to bude muset tady přes to hledat, anebo prostě to rolovat jak trubka, než najde to, co potřebuje. No. No, takže to je asi taková krátká informace k tomu, že teďka prostě už to nebude odkázovaný na Uložto, ale prostě všechno, co tam budou mít, tak to všechno půjde tady na tu úschovnu plus. No. Takže čus, bus, autobus.